Luke, že nutí pro pravo 11, tak já v první řadě musím souhlasit s panem inženýrem Kosem, že celý projekt nebo to, jak se to nastavili, tak to je věc, která má s ohledem na finanční prostředky, které se uvolní v souvislosti s privatizací, obrovský korupční potenciál. A obávám se, že radnice ve složení, v jakém je, není schopná ty peníze využít, abych tak řekl, nějakým obecně prospěšným způsobem. Záležitost, která se týká toho, že se bavíte o jednom bytovém domě, tak bylo by potřeba asi říct, že je to jenom první fáze toho vašeho celkového záměru, což uvádíte v důvodové zprávě, a že cílový stav by měl být někde něco okolo 500 bytů. A ta záležitost, že budete teda nakupovat byty na klíč od developera, tak mi to přijde skutečně jako sociální inženýrství, protože developer, když staví byty, tak nejdřív, než začne stavět, než poprvé kopne do země, tak si musí zajistit něco okolo třetiny smluv o smlouvách budoucích a teprve potom může uvažovat, že bude teda nějaký bytový dům stavět. Vy tady přijdete za developerem, který má dneska problémy prodat bytový dům a řeknete mu, hele, já to od vás koupím tak, jak to uděláte a to nastojato. Tak můžeme si domyslet ty souvislosti, které to bude mít. Asi takhle. Děkuji. Tak opět dovolím slušná reakce. To, co si, pane Lukeši, vy budete domýšlet, to je s promítím vaše věc. O tom, že my za ty dva roky, co se tady potkáváme, se neshodneme téměř na ničem, to je realita, se kterou asi jsme se všichni smířili a obzvlášť mě nebo nás, měno koalici nás úplně netrápí. Ten pohled na svět, který vy tady předkládáte, je zase legitimní, prostě je to váš názor, ale já nevím, co bych jako s ním nadále měl dělat. Prostě my si myslíme, já jsem přesvědčen o tom, že ten projekt je samozřejmě správný. O korupci tady pořád mluvíte vy, v duchu podle sebe soudím tebe patrně. Běháte tady dva roky s různými trestními oznámení a podáními, zatím všechno je v pořádku, všechny audity, všechna stanoviska potvrzují, že hospodaříme hospodárně a účelně. Ono, kdo chce vidět dneska Jižní město po 6 letech, tak vidí prostě k čemu, jakým způsobem a kam jsme Jižní město v dobrém slova smyslu dostali. Vidí moderní město, které prostě za sebou nese všechno, co jsme tady za těch 6 let udělali. O sebou nese všechno, co jsme za těch 6 let udělali. Počínáme školami, parky, sportovními halami, sportoviště a podobně. Takže lidé tady chtějí bydlet, jsou rádi, že tady mohou bydlet. Opět toto je forma, jak jim to umožnit a jak zvyšovat nabídku na Jižním městě po bydlení. V tomto případě nájemním, což je samozřejmě velký rozdíl oproti standardnímu trhu s byty, kdy si můžete koupit byt buď na hypotéku nebo na úvěr, nebo samozřejmě za to, že si ho koupíte, ale to my v tuto chvíli neřešíme, kde to není. To není ta politika, kterou my tady teď chceme nabídnout. Děkuji. Dále je přihlášena paní Soukupová.